stala se věc, která bude mít pravděpodobně veliké následky. Možná to potopí státy, státy zbankrotují, nebo to potopí finanční a bankovní systém. Kdo ví, pojďme se na to podívat, jelikož je to opravdu, opravdu důležité. Dámy a pánové, moje jméno je David z Zlatého rozvoje a pojďme na to jednoduše a srozumitelně. Já se tady přepnu do svého takzvaného kontrolního módu a stalo se to, co jsme tady řešili už hodněkrát. Fed opět zvednul úrokové sazby. A jak už jsem říkal několikrát, už na 4,5, 4,75 a teď dokonce v pásmu 5 až 5,25%. Má to svoje následky. Úrokové sazby není jen nějaký nástroj pro boj s inflací, který by byl nějak ve váku. A už při těch 4,5%, 4,75% jsme viděli ty následky. Věci začaly bublat a nebylo to jen tak. Banky začaly padat a tím, že se teď zvedly úrokové sazby, tak to opět bude mít ještě větší a větší následky. Na každého dlužníka, na celou ekonomiku, na banky, na všechny tyto entity. Je to celý balíček, který to ovlivňuje a není to jen tak. Takže pojďme se na to podívat. Fed opět zvýšil úrokové sazby zhruba na 5 až 5,20%, to je to pásmo, o kterém se bavíme. No a ECBčko udělalo to samé, nezvýšilo to teda jako na 5%, ale i ECBčko zvýšilo opět úrokové sazby pro celou eurozónu. No a už v tuhle chvíli, kdy se opět zvýšily úrokové sazby a už předtím to bublalo, tak co myslíte, že se stane teď? Já bych dneska se chtěl bavit, řekněme, o takovém větším obrázku. Ne jako větším obrázku nějaký načasovosti, ale dneska bych se chtěl bavit čistě o entitách státu, jelikož mám tady připravenou pár věcí, které bych vám dneska chtěl ukázat. Vypadá to docela děsivě a pojďme se na to podívat. První věc jsou samozřejmě ty úrokové sazby, které věřím tomu, že budou problémové, jak pro všechny dlužníky, tak pro státy, tak pro banky a tak dále a tak dále. To teď nebudu zmiňovat, ale pojďme si říct, první věc z dnešní rovnice je další zvyšování úrokových sazeb. Druhá věc je, že jsem se koukal, hele, jak ty ekonomiky těch států vlastně fungují. Jak na tom jsou, jestli jsou zdravé, nezdravé, jestli vůbec rostou a tak, jelikož když se vám zvyšuje úrokové sazby, tak se vám také zvyšuje obsluha dluhu. No ale v jednom případě, hele, tak ano, zvýšila se na obsluha dluhu, ale my tomu urosteme, že? Tak třeba tomu urosteme a všechno bude v pohodě. Ale je tomu tak? Pojďme se na to podívat. Já jsem si tady otevřel totiž několik záložek, abych kouknul na růst HDP, vlastně různých entit, jako je eurozóna, jako je důležitý země, jako jsou Spojené státy a tak dále. A pojďme se na to podívat, jelikož je to opravdu zajímavé. První tady mám Spojené státy. Vidíme, že HDP, hrubý domácí produkt, je to, řekněme, nějaký vyobrazení toho, jak se té ekonomice daří, jak roste a jak je výkonná. Není to přesné ukázání toho, jak ta ekonomika roste, jelikož ekonomika a celkově společnost jsou tak komplexní věci, miliardy transakcí a rozhodnutí, že to asi úplně nejde jako popsat v nějakém čísle. Tak proto je to spíš takové, řekněme, ilustrativní číslo, ale i tak nám může hodně říci. Vidíme, že tady byl COVID, doufám, že to je vidět, a tady to začalo pomalinku a pomalinku klesat. Ano, ano, ano. A jsme až v roce 2023 a vidíme, že ta ekonomika měřitelně roste 2,6%, 1,1. To jsou fakt mizivá čísla na jednu z největších ekonomik světa. Takže vidíme, že Fed zvyšuje úrokové sazby. Další věc, že Spojené státy jsou extrémně předlužené. A ta ekonomika stojí i úplně chcíplá, když to řeknu velmi jednoduše. A tohle jsou takové tři nebezpečné věci. Vysoké úrokové sazby, vyšší obsluha dluhu a nízká, řekněme, nějaká výkonnost. To je totální masomlejnek, abych to řekl velmi tak, jak to je. Pojďme se podívat dál, mám tady Kanadu. Kanada úplně to samý, ještě horší, prostě růst minimální. Prostě to stagnuje, nic se neděje, umírá to. Koukneme se na eurozónu, euro area, což je vlastně eurozóna. Ekonomika eurozóny nějak, řekněme, všeobecně. Vidíme, že eurozóna je úplně mrtvá. Tady vidíme 0,1, omlouvám se. To jsou čísla, které, no, to je fakt bída. A další tady mám United Kingdom, Spojené království. To je úplně ten samý příběh. 0,1, dokonce v mínusu, nebo 0,1. Ta ekonomika stojí, zvyšují se úrokové sazby a ta vláda, nebo celkově ten stát, má tak najednou obrovské výdaje na to, aby to všechno poplatilo. A
ale nemá je kde brát, protože ta ekonomika je nevýkonná, je úplně mrtvá. Takže je to fakt nebezpečný masomlýnek, abych to řekl tak, jak to je. Pojďme se podívat dál, mám tady Německo. Německo je nejsilnější ekonomika eurozóny a Německo je taky mrtvý. Tady prostě minimální růst nebo dokonce záporný růst. Covid nebudu řešit, jelikož covid je takový hodně kontroverzní téma a bylo tam hodně takových jako machinací, že rapení pro papak otevření a tak dále, ale pojďme se podívat na ty poslední dva roky, které jsou opravdu bídné. Dále tady máme Švýcarsko. Švýcarsko úplně to samé. Prostě mrtvá ekonomika. Jako, tak bych to jako řekl, ne jako úplně mrtvá ekonomika, samozřejmě všechno to funguje a tak, ale podle čísel to poměrně umírá. Čína je obrovská ekonomika a zmiňuji tady proto, že je součástí toho světa, ale rád bych upozornil, že speciálně Čína v určitých věcech dokáže určité věci skrývat, jako třeba kolik zlata vlastně vůbec jako má v rezervách a podobné věci. Víme, že některé věci se tam velice jednoduše skrývají, zamlžují a podobně. Protože Čína roste, tak nejsem si jistý, jak tyto data jsou relevantní. Stejně jako u Ruska a podobných zemí, které vlastně neradi ukazují takovéhle důležitější údaje, nebo je trošku tak jako poupravují, aby to hezky vypadalo, tak bych to bral trošku z rezervou, ale budíš. Čína podle těchto čísel relativně roste. No tak. Takže to je první věc, kterou bych chtěl ukázat. Vlastně vůbec to, že se zvyšují úrokové sazby jak v Americe, tak pro eurozónu a tak. Druhá věc je, že ty ekonomiky těch států jsou nevýkonné, umírají, upadají, jsou prakticky na dně. A další věc je, že ty státy jsou extrémně předlužené. Spojené státy mají dluh vůči HDP asi 120%. V eurozóně je to ještě větší sranda. Já jsem narazil nedávno na jeden tweet od Lukáše Kovandy, můžu ho rovnou ukázat, že Francii se zhoršil rating. Pokud nevíte, co to je rating vlastně státu, tak je to vlastně takové ohodnocení, jak dobrý je to dlužník, když to řeknu velmi zjednodušeně. Ale máme ten nejlepší rating, kde je to úplně jako, jo, tak tomu bych asi mohl půjčit, a pak máme ten nejhorší rating, který ukazuje něco jako, že hele, tak byl bys asi na tom líp, kdybys půjčil odpaďáků vedle, nebo nějakým odpadkovým koši, jo? A mezi tím jsou samozřejmě i jiné čísla a tak dále. Ale pojďme se na to podívat. Francii se zhoršil rating, jelikož Francie se opět stává zadluženějším a zadluženějším státem. Myslím si, že se pohybuje okolo 100% dluhu k HDP. V eurozóně máme Francii, Španělsko, Řecko, Itálii. To jsou všechno státy, které jsou ale extrémně předlužené. Více jak 100% k HDP ten dluh. A co si myslíte, že se stane, když máte takhle předlužené státy, které jsou nevýkonné a ještě jim zvýšíte obsluhu dluhu? Tohle je tak nebezpečná kombinace a já na ní chci právě upozornit, jelikož tohle se děje teď real time. A chci, abyste o tom věděli, jelikož tohle jsou ty souvislosti a beru to momentálně jenom na úroveň těch států. Ano, máme tady extrémní předlužení, nevýkonnost a zvyšující se úrokové sazby. Jen čistě na úrovni státu, neřeším dneska banky, neřeším dneska dlužníky, jako jsou lidi, firmy a tak, ale řeším čistě jenom státy. A já se toho trošku bojím, protože je to fakt nebezpečný a co se tady děje, možná to souvisí trošku i s Rayem Dalym, jak on popisuje vlastně závěr toho dluhového cyklu. Jak to břemeno už je tak těžké, že už se to prostě neunese, můžou přijít bankroty, zvyšování daní, to už vidíme, a tak dále, a tak dále, a tak dále. A dámy a pánové, tady to máte. Pokud se vám toto video líbí, určitě tam dejte palec nahoru, dáte mi tak vědět, že vám toto video dává smysl a také hodnotu a může se dostat k více lidem. A jak už jsem řekl, dneska jsem to pobral více, řekněme, z toho většího hlediska z těch států, jak jsou státy předlužené, jak se opět zvyšují úrokové sazby a jak jsou ty ekonomiky nevýkonné, takže je to takové děsivé. Je to takový ten masomlejnek, který brzo bude mít své následky. Ono chvilku trvá, než se ty dluhopisy znovu obnoví, budou se nakupovat další a celkově ta obsluha se bude zvyšovat, obsluha toho dluhu se bude zvyšovat a zvyšovat, dokud budou takhle vysoké úrokové sazby. Chvilku to potrvá, pár měsíců, možná rok, než se to plně propíše, ale dříve anebo později to bude mít opravdové následky a věnoval bych tomu určitě pozornost.
Ale tohle je velice důležitá věc, jelikož stát je úplně na vrchu, tak bych tomu věnoval obzvláště pozornost. Je to důležité a věřím tomu, že se budou dít velice zajímavé věci v budoucnu. A dámy a pánové, tady to máte. Já moc krát děkuji za vaši podporu, tady to máte. Moc krát děkuji za podporu všem mým patronům, moc si vážím vaší podpory, děkuji všem mým zlatým generálům, respektuji požadavky některých zlatých generálů, kteří si nepřejí, aby jejich jména byly vyobrazena, a proto to respektuji. A tak, moc krát děkuji za vaši podporu a děkuji vám. Přeji vám hezký den a příště se uvidíme u dalších peprných témat, jako je zlato, dluhy a další podobné věci, které se v dnešní době dějí a budou mít následky. Já vám děkuji a přeji vám krásný den.